Vítejte ve Stodůlkách. Tady vidíte sluneční náměstí a kousek odsud mám pro vás velký byt s úžasnými výhledy do okolí. Pojďme se podívat. Je to mezonetový byt, velký 113 metrů čtverečních. Srdcem bytu je obývací pokoj s lodží a zcela nová kuchyně. Výhodou jsou 3 ložnice a pracovna. Prostorná koupelna s rohovou vanou. Slibovala jsem vám velký byt, ten jste viděli. A úžasné výhledy tady jsou. A to, co se nám do objektivu nevešlo, veliké úložné prostory. Zavolejte mi o prohlídku. Těším se na vás.